Na výuce Glendoron English je pro mě sympatické, že je tam přátelské prostředí, že to není nic, kde by bylo třeba 20 dalších dětí, že je to úplně jiná metoda než jakékoliv jiné výuky, že se tam právě učí přirozeně. Myslím si, že když se to dítě naučí už od malička ten jazyk, tak opravdu má potom možnost mluvit jako rodilý mluvčí. Glendoron English bych doporučila ostatním maminkám, protože mám s ní vlastní zkušenost. A moc se mi to líbilo a tak nějak jsem i pro sebe vyhodnotila, že to je asi to nejlepší, co můžu dětem nabídnout.